Nošovický Hyundai Tucson sbírá u zákazníků úspěchy. V Evropě se loni prodalo více než 150 000 kusů. Tucson tak tvořil téměř 30% prodejů Hyundai na starém kontinentu. Trojici nejprodávanějších vozů značky doplňuje Kona a i20. Většina aut pro Evropu byla vyrobena v závodech Nošovicích a Turecku. Celkově loni prodal Hyundai v Evropě o pětinu aut více než v předešlém roce. Dařilo se i elektrifikovaným modelům. Rekordních tržních podílů loni Hyundai dosáhl v Německu, Francii, Španělsku, Itálii i ve Velké Británii. Prodeje Hyundai v celém světě se loni meziročně zvýšily na téměř 3,9 milionu vozů.